Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na náš nejnovější zápas. Tak, dneska se podíváme na video zase ze Smilovic, takže už vám nebudu ukazovat mapu, kde se Smilovice nachází a podobně. A jenom vám ukážu začátek videa, jak Petr vysvětluje smysl téhle hry. Takže když vás balíme prvního velitele, druhého, třetího, hra končí. Jednoduché, jo? Takže oživování? Oživování máte zase výhodu v tom, že vy nemusíte čekat na respawn. Přijdete na respawn, doplníte si kuličky, jo, napijete se a jdete zpátky do hry. Takže pokusím se to nějak shrnout. Nepřátelský tým má 3 velitele, my máme za úkol je postupně sundat, odvést k nám, když jsou mrtví, a tím, že je odneseme k nám ty mrtvoly, tak se už oživují v našem týmu a hrajou s náma. Pokud se nám to povede u všech 3, vyhráli jsme. Oni musí bránit své velitele. Časový limit na tuhle hru byl 1,5 hodiny. Oni musí 1,5 hodiny bránit a my za tu 1,5 hodiny musíme stihnout všechny 3 sundat a donést k nám. Jednoduchý, to je celý. A jdeme na video. Máš. Zůstaň. Pojď, stůj. Jsi velitel? Otoč se. Kde to máš napsané? To nevidím, protože máš smuchlané. Na tom to je. Osr, nebo co? Co tam asi je? Já nevím. Tak pojď, jestli seš. Pojď. Pojď. Co? Počkej. Jdu na spawn. Nejsi velitel, jo? Dobře, tak běž. Po nich nebudu střílet, oni jsou na respawnu. Hoši, tak vyběhněte, my se stáhneme. Pojďte, jdem dozadu, ať mají ať můžou vyběhnout. Tam mají respawn a ještě tam někdo nebude mít brýle nebo něco. Je pruser. Tak, tady to asi přeskočíme, protože jsme šli dozadu, dostali jsme se až k jejich respawnu a skočíme na další video. Kurva. Vidím velitele, je tam na 12. V těch maskačích, přímo před náma, ale ještě daleko. Jak vypadá ten lesek? Nevidím nikoho. Ale bacha je tam, jo? Tam je. Je v tom bunkru velkém, Přímo před náma v tom velkém bunkru. Máš vysílačku? Mám. Řekni naším, že v tom bunkru velkém je tu velitel před náma. Aha. Pavel, tady před náma je velitel v bunkru. Nahoře v bunkru, velitel.
To aspoň jednoho velitele bych si přál. Pěkně. Jdem potom velitelovi. Stůj! A kurva, mám do píče! Tak blízko a tak daleko. Jak daleko? Už blízko jsem byl do prdele. Tak, jednou máme. Tak a tam je další. Pojďme. Maro, 2 dole, jo? 2 dole u řeky. 2 dole u řeky, Maro. Bacha, vidíte? Ne, tam je. Vidíš ho? A tam jde dál. Já teď. Dobré. Mám dalšího? Ty hoši, mi budeme asi muset něco dělat s těma týmama. Já myslím, že ještě nemáme mrtvého, ne? Tyjo, to bude pěkné videjko. Jasné. Konec. Konec. Co? Že to bude mít 601 za 5000. Tak jo, ještě než ukončíme tohle video, tak budu rád, když mi hodíte komentář, like, anebo video budete sdílet, to by mi pomohlo úplně nejvíc. A taky mi hodně pomůže váš subscribe a když máte už odběr, tak zvoneček. A ještě bych tady chtěl poprosit o jednu věc a to je,
Jestli jste z okolí Ostravy, Třince, Českého Těšína, Havířova, Frýdku-Místku a hledáte airsoftový tým nebo s airsoftem chcete začít, klidně napište, sbíráme teďka nové lidi, protože se chceme rozšířit, zvětšit, takže určitě napište. Můžete napsat přímo tady pod video na YouTube nebo na Facebooku, mám tam stejný jméno a domluvíme se co a jak. Já jako Moravu nemám rád, co se týče hrabání do zbraní. Už jsem si s nima zažil svoje, pár litrů jsem mi tam za to nechal. Potřebuji pružinu 120. No a kolik chcete, ať vám to dáváte? Potřebuji pružinu 120. No a kolik chcete, ať vám to dáváte? Dej mi tu pružinu. Takhle přímo, jo? To je technik, no. Tak, na závěr bych vám snad už chtěl jenom poděkovat, že jste se dodívali až do konce a zase za týden. Ahoj. Bohužel pro zbraň jsem mu rozsypala, víš jo? Jednoduchá hra. Vy jste tady nezvaní, no? Vy jste tady prostě přišli... Blink. Cizí... Obsadit vaše ráty. Jo, jako... Cizí vojsko, které to nemá co dělat, jo? Zapálíme to, my znasilníme ženy. Tak. Máme jenom jednu.